Kdo začíná nebo co? Nevím. Kdo hodil největší? Já jsem měla za dva. Jedna. Já jsem měla pětku, ne? Já čtyři. Kdo tady? Jedničku, ne? Neměl jsi náhodou pět? Pět. Tak začínáš. No, no, Jiřík měl taky pět, ale. Ne, neměl. Jsem měl jedna. Začínáš. Co? Jo, já si hodím, mám čtyři, hoď to. Jedna, no, to je jasné. Jednoho malýho panáčka, pojď si, pojď si, pojď si rád. Jednoho malýho panáčka. Thank you.